Postup do finále by pro mě znamenal hodně, i v tom, že jsem se do té soutěže přihlásil bez jakéhokoliv očekávání. Bylo to jenom o tom sem přijít a poslechnout si od lidí, jestli umím zpívat nebo ne, protože já sám pořád to sebevědomí sice stoupá, ale furt je to o tom, že se poslouchám ne úplně rád a vlastně nevím, jestli zpívám dobře, ale s každým tím kolem, čím jsem dál, tak to asi znamená, že možná trošku zpívat umím. Takže postupem do dalšího kola by to znamenalo, že asi fakt nejsem špatný. Cítím se nervózně, jako před každým kolem. Pořád si myslím, že s každým kolem, který se stalo, událo, tak jsem méně nervóznější, ale pak přijde ten den D a ta tréma tam prostě je. Najsilnejší zážitok, ktorý mám zatiaľ zo Superstar, je určite to minulé kolo, kde sme spievali vlastne duety, kde sme spievali Hallelujah a dostali sme standing ovation vlastne od celej poroty, takže to si myslím, že sa len tak ľahko nestane a strašne si to vážim a stále si to pamätám aj teda tie emócie, ako som sa cítil. Myslím si, že do finále by som mohol postúpiť z toho dôvodu, že si myslím, že ako keby splňam tie faktory, možno, ktoré nám porota stále opakuje, že nie je to vždy len o tom speve, je to o tom celom balíčku, čiže aj showbiz, aj spev, ale problém tu prichádza ten, že to podľa mňa splňa celá tá top 20. Takže už to bude asi iba fakt na tých výkonoch. Verím, že to odpalím a že mám šancu postúpiť do finále. Takže dej sa vôle Boží. Najsilnejšie zážitky zo Superstar boli dva, ktoré mám. Prvý bol z Machového jazera, keď som si myslel, že vypadnem. A pracovia povedali, že postupuješ, tak to som naozaj bol prekvapený. A ďalší bol z posledného kola, keď vlastne porodcovia hovorili verdikty. A tam akože to išlo hlava za hlavou. To bol masaker. Čiže tiež a som si nebol istý, či postupím. No a teraz ma určite čaká tretí najsilnejší zážitok. Ani neviem, prečo by som mal postúpiť. Možno by som nemal postúpiť. Mal by som postúpiť asi preto, pretože hudba pre mňa znamená život. Ku podivu som celkem v klidu. Neviem, jak to bude, až půjdu před porotu. Ale možná je to kvůli tomu, že mi to ještě jako úplně pořádně nedošlo, ale zatím jsem jakoby v klidu, ani jsem nenašel moc jako času přemýšlet o tom, možná to je lepší, protože prostě jde do tuhýho a je potřeba se pořádně připravit na to. Jsem zvědavý, jaký to bude vlastně, až tam předstoupím. Možná mi to pomůže být sebevědomější před tou porotou, ten klid, který teď cítím, ale nevím, jak to bude, až tam prostě přijdu a zase všechny ty emoce budou tam naskočit a uvidíme. Ale možná se to i k té mý písničce bude hodit, tak uvidíme. Extrémně si vážím, že jsem tu aktuálně na tomto místě teda, že si to tam môžem zaspívať s úžasnou kapelou. Chalani sú na profesionálnej úrovni dlhé roky. Som rád, že mám príležitosť proste zahrať si to tam s nimi, nech to už dopadne ako chce. Berem to za obrovský úspech proste pre mňa, že som 20, vieš. Tak začal to už každý z nás proste brať, myslím si, že tak vážnejšie ako predošlé kola, keďže sme v semifinále. Extrémne tu chýbajú ľudia proste, ktorí tu boli a vypadli. Odráža sa to tak trochu aj pocitovo, aj emočne, vieš, na tých situáciách vlastne každej jednej, ktorá sa tu deje, ale tak myslím si, že máme za čo a aj pre koho bojovať, takže ideme do toho naplno, myslím si, že úplne každý. Kdybych postoupil do top desítky, tak si řeknu, že tohle už je jako big deal. To bych si řekl jako, že wow, protože já jsem sem vlastně fakt nešel s tímto vyhrát. Ani do top 10, ani do top 20. Já jsem si prostě říkal, budu dělat to, co miluju a někam se dostanu.
Takže v takovém momentě bych si řekl wow a měl bych strašnou radost, protože v živých vysíláních už je živá kapela a kapelu já prostě miluju, tam jsem doma, takže to by znamenalo moc. Těším se moc, těším se hlavně, jsem jako zvědavý, jak to celý dopadne, protože prostě byla to taková už docela dlouhá cesta a no a uvidíme, buď skončí tak, anebo tak, ale ať to skončí jakkoliv, tak já jsem strašně rád, že jsem tady a že jsem tady mohl být. A zbytek asi se dozvíme brzy. Před semifinálem se cítím tak jako vnitřně nervózní, ale nedávám to najevo. A o to více nervózní, když vím, že jsem nemocnej a ten výkon nebude asi 100%. Na zvukovkách jsem to nějak zvládnul, ostatní říkali, že to znělo dobře, tak to mě uklidilo, ale doufám, že to bude zítra ještě lepší. Největší strach mám, že než půjdu před portu, tak nebudu mít hlas. No a doufám, že to nebudu muset řešit, tak to. Pro mě by znamenalo dostat se do finále jako něco jako neuvěřitelného, dá se říct, protože můj cíl Superstar byl dostat se přes první casting. Když, já jsem si říkal, když se nedostanu přes první casting, tak to bude průser. A já jsem v semifinále, tak to už je jako můj osobní úspěch a ve finále, no tak jako nevěřím tomu, ale třeba se zadaří, no. A teď mám slzy v očích, ale kvůli té nemoci. Pardon. Mě celou Superstar provází docela smůla, protože první kolo na Mácháči, tak jsem dostal písničku, z který jsem byl hrozně zklamaný a kluci byli hrozně silný soupeři v mých očích a potom jsem teda postoupil zázrakem a zase před dalším kolem, tak jsem vlastně, mě málem zatkli v Německu, když jsem hrál na ulici bez povolení a seděl jsem na policejní stanici a vyhrožovali mi, že se mě tam nechají a já jsem musel být druhý den v Praze, takže vlastně jako žádný casting nebyl úplně tak jako lehký. Teď jsem zase onemocnil, takže já už se tomu jako směju, že život mi jako připravuje tady ty výzvy a já se s nima jdu poprát a prostě nemůžu být smutný z toho, musím jít dál. Myslím si, že bych měl postoupit do finále právě kvůli tomu, že to ne vždycky bylo úplně tak lehký s tím mým působením v soutěži a vždycky jsem se snažil zabojovat, nevzdal jsem to a jdu s tím do toho i teď, chci podat nejlepší výkon, i když to třeba úplně nepůjde. Ale to by měl být ten důvod, proč bych měl postoupit. Už cítím ten nátlak. Už na té zvukovce, když jsem teda seděl před panem režisérem a cvičil to s kapelou, tak už jsem začínal trošku cítit, že ten prostě taky asi pro mě zvláštní, přijde mi to moc blízko k té poradě. Postup do finále by pro mě znamenal asi taky vrchol, nevím, dosavadním žebříčku hodnot, co mám, protože jsem si nikdy moc nevěřil a teď si teda trošku začínám už věřit. A kdybych dal i to finále, tak pak už je mi ne úplně jedno, jak skončím, to nemůžu říct, že to pak člověk zaschytí náboj, že je finále, ale když se dostanu do finále, tak by byl sám se sebou spokojený.